Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Red Dead Redemption 2. A jak vidíte, jsme zpátky u jezera, u beznojího vojáka, takže půjdeme za ním, protože má pro nás další questík, za což jsem docela rád, protože jsem docela zvědavý, co si pro nás ještě připravil, protože minule jsme byli na vlkovi a nebyl zrovna jednoduchý. Hele, co je tamhle to za cápečka? Dobrý, jede pryč. Tak, jsi doma? Je. Yeah. Takhle já běžně klepu na dveře. So, how you keeping out here? Ah, keeping fine, thank you. So it's all right then, is it? Living out here, away from civilization? Civilization? Yeah, I saw what civilization and industrial advancement will get you in the war. Progress, well, it ain't always progress. Besides, I ain't lonely up here. I got company. Well, I ain't company. Jo, další společnost. Remember catching that? Jaha. I do. I know you ain't forgot about him. Oh, I still see him in my dreams. Yeah, I got the whole of nature up here. And I'm gonna make the most of it, as long as there still is some. Whoa. They weren't lying. What's that? Right there by the outhouse. Look at the size of that. Oh. Holy hell. I saw some cattle gored the other day, but I didn't think it was possible. Let's go take care of it. Okay. Okay. Damn, I thought I got Sakra, měl bys trošku mířit. I'll grab the mounts. Počkej, já jdu jako pěšky, jo? Zabij kance. Okay. No, zkusil jsem to od oka. Nenaběhne na mě nebo něco, že ne? Já si myslím, že to nemá cenu do něj takhle střílet. O, já nemám žádnou velkou pušku, takže to bude zajímavý. Sakra. No jo, kamarádičku. No hele, běžel tady tudy. Máš mýho koně? Super. Díky. Hele, tak to já si rovnou vezmu opakovačku, asi ne. Vezmem tady tuhle tu holku, to je s optikou, že jo, pevnou. Hm, to nechci. Já chci teda tady tu mršku. Očkej, to stopuju koně, já nechci koně. Jsem připravený. A, pouto posíleno. Paráda. Okay. Nenech se zabít, kanec může být nebezpečný. No, vypadá to, že tamhle nám něco leží. Prozkoumej vlčí zdechlinu. OK.
Vlk probudnutý Cleo. Wow. Gorn wolves too. Damn it. Sakra, sakra, sakra. Má tam nějakou akcičku bez nás. Ho nevidím nějak. Nerad bych, aby tady toho cápka zabil, protože je docela v pohodě. Wow, kde jste kdo? Ah. Jo, tamhle. Žiješ, dědo? Amish. I got thrown and the bastard hog got me. A zase tu nohu. Take Bill for me, would you? He's a good horse. He may be stubborn, but he's strong. No, ty vole. Amish. No tak jo, ty vole. Oh. Máme achievement. Super. Získej trofej. Tu zbraň trošku divně držel. Chápu. Vykuchat ho nemůžu. Klobou kámošovi tady nechám. A co ty? O, hodnej, hodnej. Je to standardní koník. Což není blbý. Ale, hele. Já ho ještě podrbkám. Kance máme, to je hlavní. Okej, co máš v brašničkách? Ty vole, zas takový kopanec. On říkal, že je paličatej. Okay, já na něj zkusím sednout. Jak se na to bude tvářit. Co, dobrý. No tak jo, to bychom si ho mohli odvést do stájí, že jo? Kde mám nejbližší stáje? Nebo ho vezmeme do tábora. OK. Jedeme do tábora, protože tam navíc máme hlavní questík. S dačem. To bude zajímavý. Tak jo. Můj kuň jede taky. Hledaní. Živý či mrtvý. To se mi moc nezamlouvá. Hele, nemůžu to sjet přímo? Možná, že jo, že jo. On říká, že ten kůň je dost silný, takže by to mohl zvládnout. Hele, něco s pápnem. A mám tady něco. Já myslím, že jsem pekl, ne? No tak asi nepekl. Nevadí. Tak, koníkovi taky něco dáme. Ať se má líp. Jablíčko. Super, máme pouto. Můžeme se mrknout do těch brašen. Nebo ne? Jo, my když si máme pouto, tak už nemůžeme vybrat brašny. Škoda. Tak počkej, tady nám končí cesta, ale já si myslím, že by to mělo jít projít. A navíc máme na poště dopis. Hele, já bych možná udělal to, že zajdu na poštu nejprve, nebo uvážu. Chtěl jsem říct psa, ale myslel jsem koně. Já jsem ho chtěl ale uvázat.
Tak. A zajel bych nejprve pro ten dopis, ať vím, co to je, protože mám trošku strach, že tohle to už budou některý... Jo, máš pravdu, paní. Že tohle to budou nějaký už poslední questíky, takže ať vím, co mi přišlo. Takže my se uvidíme na poště. Mám trošku strach, je tady na nás vypsaná odměna, z čehož nemám úplně dobrý pocit. Takže rychle pro dopis a rychle odsud. Dobrý den. Helejte, chtěl bych nejprve kouknout, jestli na nás není nějaká odměna. Není, dobře. A potom tady mám nějaký dopis nebo balíček. Od starosty, jo. Co po nás chceš? Nezvyklého partnerství. A? Hele. Vypadá to, že budeme mít ještě jednu odbočku od hlavního příběhu. Jinak, vy jste mi psali, že bych se měl vrátit na místo toho vlaku, kde jsem našel zlatý cihly, a potom do té vypálené vesnice, jak jsem v ní byl ve druhé nebo ve třetí epizodě, že se tam respavnuly cihlíčky zlatý. Byl jsem tam, bohužel cihlíčky tam nejsou, takže nevím. A hele, questík tady nemáme, takže já bych to viděl tak, že se vrátíme zpátky do tábora a začneme ten questík, protože jsem docela zvědavej, co to ve finále bude. Tak jsme zpátky v táboře a jdeme pokecat s Dačem, co pro nás bude mít. A hlavně, co vymyslel s tím druhým ňoumou. To je všechny koně na jednom místě. Tak jo, Dačíku, kde pak seš, jo, tamhle vzadu. Takový posezeníčko, mám z toho trošku obavu. Staří kamarádi, jo. Cleet and Joe know how to fight. It's lucky I bumped into him. What is going on, Dutch? What is happening to us? What's happening to you? You show him some respect. Excuse me. Mr. Vanderlyn, Mr. Morgan, Charles. They try to kill my people for oil. For oil. Today we ride once more. Ride with me. Ride with us. Ride with us against the factory. I love your courage, son. It is a thing of great beauty. Stop! Everyone, stop! My son. My last son, don't. When I was your age, I fought. I saw death. I have killed. The men I knew were slain. My firstborn, your brother, had his head smashed by a drunken soldier. My wife had her throat slit. I made peace. I knew not to trust, yet I had no choice. Maybe you were right. Maybe the slow death is worse than the fast one. Maybe none of these men are good. Maybe a world in which they came to us is a world that we cannot endure. But endure we must. Father, you are tired. Do not die for pride, my son. We have suffered too much in this trick. The earth, the water, they have no pride. They endure, and we must endure. My only boy, my precious boy, do not mistake my strength for weakness. As your chief, I implore you. Your words mean nothing to me, father. Don't. Ride with me, now! Stop. Please. Stop. Tak to nedopadlo tak, jak jsem čekal. Trošku jsem doufal v to, že si to mladej rozmyslí. Mr. Morgan, after you helped me after we spoke, this is just a trap. My son, my people will all die. You help this fellow, Arthur? Please. What of it? What else you been doing behind Dutch's back? What? Aha. The wars are over. We have lost. These young men will be annihilated. Please. Oh, see what I can do. Charles, who else will come with me? Oh, I'll ride, Arthur.
Who knows what other secrets I'll learn about? Who else? Ty jo, docela do nás rejpe, jako. Asi teda. What else have you been doing behind my back, Arthur? I was trying to stop this mess from getting any worse. Okay, that didn't work. Why the hell would they attack the oil fields? What do you mean? It's perfect. This was your idea? Partly. The army, the government, the industrialists. They've taken everything from these people. Wouldn't you want to fight back? You've handed them a death sentence. Just like John if we hadn't got him out of that prison. Hey, show some goddamn respect. To je trochu úcty, to je pravda, on ho tam chtěl nechat. I had a plan. I still have a plan. What plan? What goddamn plan, Dutch? Tahiti? Timbuktu? That's enough. What's wrong with you all? What happened to loyalty? Yeah, what did? Thank you, Javier. Bill, right now, it doesn't matter how we got here. These men need our help. I have a plan. This is the plan. So either stick with me or cut loose. Because I am tired of this constant descent. Long tired of it. Now come on. A tak jedem, no. Hele, Dutch je takovej, nevím, no. Docela se z něj stává parchant, abych pravdu řekl. Look up ahead. It's one of them. Are you all right, son? Eagle flies. He needs help. They all need help. Quick. Somebody help him. No. No, go. Please hurry. I'll be. Come on. A jsem rád, že s náma jede i ten John, tyjo, tomu docela věřím, no, tomu jsme zachránili Kejhák. A když se s ním bavíme, tak má podobný názory jako Arthur, takže dobrý. It's a massacre. We gotta help these men. And anyone see eagle flies? There, going across the walkway. Got what you wanted, Dutch. You coming, Arthur? I'm gonna try and save him. This fight is unwinnable. You go and distract them and let me get to him. Have it your way. The rest of you, ride with me. Let's meet up at the factory. Let's ride! Yeah! Go with him, try and help there, I'm better off alone. We're riding with you. Come on then. Yeah! Oni moc s ním nechtějí, člověče. Tak jo, jedem na to. Dobrý, ten je dead. Ale já si možná dám trošku blížší kamerku. Dobrý, ten je taky dead. A sakra, někdo mě hitnul. Nemůžu tě trefit, kamaráde. Tak, trošku se skryjem. Co mám druhou pušku? Vezmu si radši tohle. Takový přesnější. Ty vole, tak to jsem hodně myslnul, kámo, jo. Tak, pěkně do kotníčku. A hlavně máme optiku, že jo. A, klobouk. Druhá do hlavy, pecička. Tak tam ten jde, tamhle ty vypadají v pohodě, ty se tady kreješ, dostaneš taky do hlavy. Tady máme jál. Okej, to zádíče. Krásná práce. Tak, hele. Beru bouchačky. Jdeme trošku na blízko. Tak, skryjeme se a beru Springfieldku. Zařval, jo. Tak ten jí dostal hezkou. Pojď, pojď.
Dobrý, vystrž hlavičku, další děp. Dobrý, to sejmuli a dobrý, jdeme do křeví. A co mě sejmulo? What? Tak ještě jednou. Nějak jsem nepochytil, co mě trefilo, až jsem z toho začal koktat. Zlikviduj armádu, OK. Wow, hoši. To ty, žiješ. Tak, kdo pak tady je další, ty. Tak a neuhejbej, chci tě zabít. A je dobrý, pár jich zhedlo. Já se tady schovám. Dobré. A oni jsou vlastně nade mnou, že jo? A je dobrý. Dobrý, povedlo se mi ho trefit krásně ze spodu. Jau. Tohle to je nepříjemný, to je hodně nepříjemný. Víš co? Já jsem neměl nabito. Takže bych měl v tu danou chvíli tak málo hápek, no jako je to možný, jo? Já se přiznám, že jsem na hápka moc nekoukal, kolik jich mám nebo nemám. Tak dobrý, asi jsem otrefil do kulí, nevadí. Jdem. Nezastavuj se, tady to všechno hoří, to není úplně příjemný. Zlikviduj vojáka. Máš to. Čau. We need to go. Where are my men? We saw some fighting by the factory. That's where Dutch is gone. Let's go, quick. Any men we see? Jdeme. We must save them. Let's find them. Není to barel s olejem nebo tak, že ne? Tak, skrýváme se. Beru si dvě bouchačky, protože to se mi brutálně líbí. Hlavně to je fakt rychlejší. Ale jeden se mi schoval, nevadí, přebím. Wow, ty on se toho nebojí, mladý, on jde pěkně na blízko. Dobrá prácička. Jo, ten je náš. A kde jsou tady nahoře? Jo, tamhle. Dobrý. Jo, já jdu jak Terminátor, když to tak vezmeš. Ty, tady tím se nekreje, ten jí dostane do hlavičky. Kasička, tady ten taky. Hele, co bych mohl udělat? Mohl bych do sebe něco málo louknout. Já mám něco zajímavého, mám. Šup, Arture, lochni to tam. Tamhle se trošku fajtě, já mu jdu helpnout. Před, jasně. No sakra. Tak to jsem hodně mysnul. Za to se až stydím. To zpomalení času je strašně dobrý. Dobré. A posily, jo? A sakra. Wow, ty vole, těch je. Já ti s ním helpnu. Parádička. Sakra, oni jsou i vedle mě, jo, to se mi jako úplně asi nelíbí. Dobrý, ten dostal do bříčka. Poškrábali jsme ho na ledvině, dobré. Tak, já bych potřeba vypnout tady ty. Tohle to nečekal, no, to je jako, co si budem. Ale můžu si tohle to půjčit? Pojď mi to tady někdo otevřít. Nejde, jo. A můžu to tady otevřít? Obrat můžu. Škoda. Tak to mě mrzí. Já jsem trošku čekal, že s tím budu moc kropit jakoby přes. Což by bylo strašně skvělý. Ok,
Sorry. Tam kryju tě. Au, teď jsem dostal do zádiče. Nevadí. Počkej, přebiju. Jeden náboj. Dobrý. No, to jsou indiáni, ty jsou ní. A tady cápeček. Dobrý. Jsem tu, hoši. Jo, jak jenom jde. To je boží. Okej. Okay. Dozad nám jdou, jdou nám dozad. Wow, těch je. Jsem mysnul, nevadí. Tak a s tím koněm, nechci ti zabít koně. Ha, to jsi nečekal, viď? Dobrý. Nabijím, nabijím, nabijím. Ten mysnul zase. To je zajímavý. Toho nejblíž mysnul a toho na dálku prostě trefím. Nepochopitelný. Jdi za dačem. Du, du, du. Dači, jak seš na tom? Hlavně přišel můj kůň. Hello, son. Hey. Saved your life. You did. You're quite the hero, Arthur, ain't you? Just a regular good guy. Same as always. What is it with you, Arthur? What is it? I don't get you. Don't get you no more. Oh, the doubting. The doubting. Come on, get him out of here. All of you. Come on. Let's go finish things. Finish what? Oh, the doubts. You know why I wanted them to attack this place? I have no idea. Javier, you get them and you go. Until I find all my men. I'm not leaving. As you wish. Rest of you, get out of here. I'm staying with you. We're getting our ticket out of here. Okay. We need to find the office. Okay. It's upstairs on the other side. I broke in here before to get those papers for Eagle Flies. That's better, Arthur. A little help. Come on, son. What are we looking for? Money. You fool. The money. There's state bonds here. Lots of them. Ty ňoumo, cože? Old Cornwall had a deal with the state. Okay, já nemůžu do sebe nic loupnout. To develop the region against the federal government's wishes, as they didn't want problems with the Indians. Anyway. So we get it. We're done. We're almost free. Yes. If we're right. We've had tough times. The toughest of times. But come on, don't doubt me no more. Ano jo, se nechovej jak blbec a nebudu pochybovat. Chci taky vytáhnout boukačky. Hele, já bych si docela, než tam vlezem, dal tady tabáček. Radši, víš co, ne že bych Dačovi nevěřil, ale jak říkám, v poslední době se chová trošku divně. Lutíček, děkuji. $2, kdybych byl peníze. Kam bych se schoval? Super. A few thousand dollars worth, maybe more. Oh, we are nearly there, Arthur. We're nearly there, Mr. Morgan. Let's go home. Pecička, tak tohle to se povedlo. To jako. Dobré. Zase ten kašel. Did you hear that? Ne. Gentlemen, we're here for you. Your friend. Get in there. Shoot him. Find him now. Ah, sakra. Wow, ty vole, těch je. Tak tohle to není úplně fajn. Hele, dvě bouchačky.
Parádička. Tak kdo jde další? Jo, střelím do kolene. Dobré. Někdo? Vypadá to, že ne. Jo, tak ty vole dači, čekej na mě. To celý nějak bouchá. A sakra. Hej. To je Parchant. Ty vole, on se sebral a šel dopryč. Je po něm? Ne, dejchá. You saved my life more than once to give mine for yours. It's as it should be. Come on. We need to go. You ran away. Oh, I did no such thing. Don't be a fool. To jsem viděl. They could be back here any minute. We did it, gentlemen. Oh, we got some money. And with the train job? Well, we got a whole lot of money. Come on. Everything is coming together. Exactly as I planned. I've got to take the boy to his father. As you wish. Usually is nowadays. Sure. Come on. We got to get back to camp and prepare. Let's ride. I'll be back when I can. I'll stay with you. And me, of course. And so will I. No, get out of here. Please. This ain't gonna be nothing nice. Be safe, Arthur. Oh, ty vole, ale ten Dutch, jak nás tam nechal. On na nás čuměl, on podle mě čekal na to, že nás zakudne. Ty vole. Já jsem čekal nějakou zradu. V poslední době, jak do nás furt šije, rejpe, ty vole. Furt nás něčeho podezírá a chová se dost divně. Jo, teď jsem si všimnul, já mám na tom koni furt tu kožešinu z toho vlka. Tak ona není nic moc, takže když o ní přijdu, nic se neděje. We couldn't believe it, and we followed him anyway. Things should never have gone this far. You seen the situation on the reservation? Better to die fighting than sick and weak. Maybe, but your people deserve better. Vidíš, už tam budem. Not really. All this death, and for what? Just so we can have enough money to be able to run away from what we've done? There used to be some reason to lines that couldn't be crossed. We even ale takhle nás zradit. Those lines been gone for some time now. The time has come for us to draw our own lines, Arthur. Decide where we go from here. I swear, back there, Dutch just stood and watched. No, to taky viděl. I know. I feel like he's descended into the kind of man he told us never to be. Maybe he's just become more who he really is. No, teď jsem to říkal, no. I just feel like a fool. That money, those bonds, whatever it is, I don't want to sell it. Ta letící orle hlavně neslítni z toho koně, ty vole. Your friend here, my friend. He's a brave man. Tak jsme tady. Jo, a že by nám někdo šel třeba jako helpnout nebo tak něco. Okay, nemůžu slíst a nemůžu. Nechce mě to pustit. Bring him to me.
my son. What are they gonna do now? They must move, and fast. I'll stay and help them. I'll stay too. No, my friend. You have others who need you. Good people. I'm sorry, but we must pack and move. No. Co se dá dělat, ale kdyby tam nepřišel, tak je po nás, že jo? On vlastně celou dobu Arturovi říká, jaký nemá bejt, a ve finále z Dače se stalo přesně to, co nechtěl, ať se stane z nás. A sakra. To není dobrý. Nás někdo našel, zachránil. Super. Just a minute. Bin ich besser Englisch gehört. Počkej, není to ta rodina? Jak jsme jim pomohli? Jetzt können wir sie nicht retten. Aber Když pracuješ pro gang, půlka výnosu putuje do úspor gangu? OK, to mi hra radí teď po nějakých 45 hodinách hry? Really? Dobře. Tak to jsem trošku nečekal. Dobře, ale fajn. No, hele, já přeběhnu do tábora a budeme pokračovat v hlavním questíku, takže uvidíme se zase v táboře. Počkej, jenom se tady nějak vymotám, dobré. Jako musím říct, že jsem docela zvědavý, co nám Dutch řekne, protože máme si s ním jít pokecat. Jo, tamhle byl Bill, OK. Hele, koně tady nechám. Já si dám pryč tu značku, protože nevím, proč jsem si ji dával, když už sem trefím fakt poslepů. Tady máme Johna s prckem, super. Jo, to není John. To je ten Mika. To nemám rád, tyhle. To je podle mě strašný hajzl a hlavně jak furt rejpe do Dače, respektive i do nás, tak to se mi jako fakt moc nelíbí. Pearson left. Old uncle. The traitors. Both gone at dawn. They said young Tilly they were running to save themselves. I think Mary Beth left as well. So it goes. They are goddamn cowards, Arthur. Cowards. Of all the time we spent to run off. Well, I guess they don't want to die, Dutch. Ain't nobody gonna. This is a tough time. And you ain't doing too well. But we, our community, we will survive. They will not. Crush us. I hope so. But ten trošku špinavý. And the women free.
Well, then there maybe we no can... freedom for no one in this country no more, Arthur. One more big score, we got enough money to leave. All this turmoil has the army and Pinkerton spinning. We take a boat and slip away. I don't know what you're saying, Dutch, but it seems like I've heard it all before. Just one more. And as long as a goddamn train. Arthur, this is different. We know this is full of cash. Army payroll, money and supplies to repair the bridge that you blew. This is all going to plan. A to zní docela dobře. Uncle Sam and we leave. The poetry of it all. What do you think? It sounds wonderful. Hell, yeah. I ain't got much to lose, but you know, the women and the children. And John and his family. I'm afraid I have to insist. I mean, we gotta let him go, because if the Pinkertons come through again, they will kill everyone. John? Insist? Yeah. Insist. Of course, pal. Whatever you think is best, I will. Sakra, proč mu nevěřím ani jedno jediný slovo? We will survive. We will flourish. We have work to do, my friends. Let's go. Come on. Okay, jdeme na vlak. Borrow a little money from old Uncle Sam and be out of his hair once and for all. He insists upon it. No, vidíš. Leží mu to v hlavě. Jsem se aspoň trošku umejt. Dačoj to hodně vrtá v hlavě, no. Víš, já nevím, jestli to je dobře nebo ne. Přikláním se spíš k tomu, že to dobře není. Johnny, veď. Taky má nějakého velkého koně, já mám takového mini koníčka nějakého proti ním. Nevím. Jo, no. Jo, tamhle, já jsem ho vůbec neviděl. Hej, tak ale, nežuchej do mě. Jako docela odvážný tady nechat takhle vůz v lese. Potřeboval bych takovouhle bezednou taštičku. Mount up, Arthur. So listen. Abigail just told me. The money? It's hidden in the caves at Beaver Hollow. What? Yeah. So much for never hiding it near camp. Dutch was getting even sloppier than we thought. Are Abigail and Jack ready to leave? I think so. Okay. Whatever happens with this job today. Wherever Dutch and them go next, we're getting you the hell out of here. We're going to get you the money you need. Jako mně se moc nelíbí, že ten Mikách, nebo jak se jmenuje, já to jméno prostě neumím vyslovit, že si přitáhl ty dva svý kámoše. A
I'll do whatever it takes. You've always had my back, Arthur. No, děkuju. Perhaps not always. Anyway, here we go. One last train, Arthur. One last train. Okay. Poslední vlak. Vidíš, on má takovýho obřího koně. Já mám takovýho malýho. Už jedem. Chicago and get a real boat from there out to the tropics. So long as it isn't Guarma. Oh, it'll be paradise, son. It's all coming together, Dutch, just like we planned. Is that okay with you, John? Arthur? Or do you insist on something different? Oh, hello. As good now as every time I heard it before. Oh, Abigail must be real excited. All packed up like she is. I could just see her in the little grass skirt. Don't talk to me, you son of a bitch. Boys, boys, okay now, let's keep it down. We don't want to draw attention to ourselves going through here. Nice and easy through town, fellas. Ah, Saint-Denis. It's good to be back. Happy memories, huh, John? Will you shut up, Macca? That's enough. Quiet, all of you. Oni se porvou. Já to cítím. Tady ten pohled já jsem vůbec moc nevyužíval, asi tak dvakrát. Mně se to prostě líbí z třetího pohledu. Bacha, pánové, projíždíme. Jak jsem furt zasviněnej. John, you and Arthur are gonna board at the back. Rest of you. Follow Mike and I and join once they stop the train. Já jsem tam tak nenápadnej. Ach jo. Should I just sneak on now? God damn it. Well, everybody mount up. We still going through with this? Of course we are. Měl zastavit, no? Což se úplně nepovedlo. No jo, teď jedu. To chytíme. John už skáče, krásná práce. Jo, jdu na věc. Oh, ty vole. Jo, jsem v cajku. Začínám to tady čistit, hoši. Koukni. O, ten vstane. Okay. Lahvičky. Víš co, jak jsem viděl ty flašky, tak jsem prostě musel, že jo. Jo, dobrý. Takhle, ten vůbec nebyl vidět, ale trefil jsem ho. Nevím jak, povedlo se ale. Tak hoši. Dobrý. Jo, jdu. Okay, ještě tam je jeden. Sakra. Ah, nemůžu ho trefit. Pojď, přesouvám se. Nabím. Jdu. Nebuzeruj mě.
Potřebuji soustředit. No, konečně. Jak ho ale chytil, ne? To jsem nečekal. Okej, nabijím. Vypadni. Dejte hoši, nabijím. Ne. Ha, ty vole, hroznou mušku mám dneska. Zase nabijím. Dobrý. Down. Drž se za mnou, Johne. Dobrý, krej to, nabijím. Je, ale já jsem... No, dobře, dobře, tak ti... Budu ti bránit. Ej, až odpadne. Dobrý, dobrý, všichni tři down, všichni do ksichtů. Wow, taky dvě bouchačky, jo? To není dobrý, to není dobrý. Mám pocit, že tam něco bouchlo. Asi bych si narazil kulky. Jo, jo, jo. Dobrý. Tak na tohle to se těším. Super. To je dobrý buček. A ty vole. Parchant jeden. Dobrý, dači. Hlavně ho přiveď. Přesně. Co tam sázím? Se starám o hlídku. Tak, kdo přijede další? Ty vole, jako nechtěl bych. Otáčím se. To se točí docela pomalu, protože kropím si do svého vlastního vlaku. Vole, to letí munice. Nalevo? Tak sakra, říkejte pořádně. A to chvilku trvá, než to otočím. Vy, kde je ten poslední? Sakra, šutr. Ale jedno, jestli trefím je nebo koně, prostě to stačí pokropit. Jako... Au, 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 trefili mě. Je. Jako ty vole, nechtěl bych být proti tady tomu kanónu. Fajn, že člověk nemusí ani moc mířit. Jako tím pravým tlačítkem to trošku přiblížím, ale není to nic velkýho. OK. Když mě to docela bavilo. Jo. Vybav se dynamitem. Co je tohle to za toho divného cápka? Začí to tam... Oh, bacha! Jo, tak to se mi úplně nepovedlo. To se hodně nepovedlo. Jo, takhle.
Bacha, už to hoří. Čekaj. Já jsem myslel, že to tam musím hodit, to, tak úplně ne. Tak jak to tady vypadá? Pěkný. Morgan, the driver's dead. His thing ain't stopping. We got to get off. Okay then, let's go. Okay, vzali jsme všechno. Dobrý. Co mě zajímá, jestli ten vlak dole zůstane, když tam spadnu. Kde je John? Where's John? I tried. He didn't make it. That patrol killed him. We had to run. Come on, let's go before another patrol turns up. Ty vole, Johna je škoda, no. Jako ale dobrá mise, hodně dobrá mise. Vykoupení Red Dead Redemption. Gotta let her go. John's well, sorry, son. Without John, she's just bait. We got a bunch of money, Dutch. She's just a girl. They won't do nothing to her. But me and the boys know. Yep. We need to keep riding on this one, Dutch. You know it. Every man here knows it. So we just gonna let the boy be made an orphan? It ain't like that. What is it like? I wanna live, cowpoke. I still got the choice. Dutch, it's just a girl. You're right. That's Micah. Počkej, jak jako? Say it, Arthur. But he's right. Touch! Come on, boys. To si děláš srandu. Well, I guess that's that then. All them goddamn years. Come on, Arthur. Let's go get her. You and me is all we need. Přesně. Miss Tilly. Here. Take this. You take this money too. Take Jack, and you wait at Copperhead Landing for Abigail and Mrs. Adler. Thank you, Arthur. You're a good girl. You live a good life now, you hear? All right, Arthur. I'll miss. Me too, sweetheart. Me too. Jack, come here. Be brave, son. I'm gonna go get your mama. Přesně, jdem ti pro mamču. No tak jo, jdeme si pro ní. They'll probably dock at the north end of town. So I reckon we should go in the other way. Sure, yes. I don't know. God, those goddamn bastards. Look, just follow me, okay? We're gonna get this done, Arthur. Já o tom nepochybuju. Čekej, vezmu si ale nějaký klobouk. Vezmem si klasické Arturu. He don't care if the orphan's his friend's child, so long as he gets rich. All his goddamn talk all them years. Seems like it was always a lie. Or he went crazy. Yes. Sure. Guess he began to believe he was God or something. Jo, no. Jako dřív by vůbec neřek někoho nechat v brindě. Listen. If you hadn't shown up in my house that night, I'd be dead.
And even this bullshit beats dead. Thought I could find a way to get John, Abigail, and Jack out of this mess. Give them a life. Seems I left it too late. If we could still get Abigail, maybe her and Jack will be okay. John, Hosea, Mac, Davey, Jenny, Sean, Lenny. We have to put an end to this. An eagle kašel. Another angry fool he used just like he did with the rest of us. Like I said, Arthur, we don't need them. We're gonna make this right. Me and you together. What's left of it. Now come on. Tady tu epizodku udělám trošku delší, protože chci dokončit tady ten questík. Nechci to rozdělovat, takže snad to nebude vadit. Protože si pro ní dojít prostě musíme. Když Dutch je takovej hajzl, ty vole, že by jí nechal. Má taky pěknou pušku. How you feeling? I'm okay. I think you should cover me and I'll go in there and get her. Cause you're the better shot, I mean. That ain't what you mean. I can still fight. I know, Arthur, but just do it my way, honey. It's for the best. Get up someplace high, like the lighthouse or something. And cover me. Please. Okay. Ona to zvládne, ona fajtí úplně luxusně, takže nemám o ní úplně obavu. Tak, Arture, vylez nahoru. Tady na tom majaku jsme byli. Vlastně, když jsme se vrátili z těch tropů. Ježiš, nesnáším točivý schody. Jako i v reálu, mně se z toho točí hlava. Okay, Mr. Milton, where are you? O, ta potopená loď, to jsem si nikdy nevšiml. Krej Sadie, OK. Kudy jdeš? To mi snul. Makej. Sakra! Odkud po tobě kdo pálí? Jo, tahle je frajer. Jak jsem mysnul, nepřipadá v úvahu. Okej, nabijem. Dobré, jdu zážitek, hezká prácička, děkuju. Paráda. Jak spadnul, haha, blbec. 4 náboje. Tam neúplně. Mě to nepustilo vystřelit. Sakra, stejně tam musím jít. Okay, Mr. Milton. I guess we're gonna have to talk this out like gentlemen. Mě to nechtělo vystřelit. Já jsem tam chvilku, tam byla ta tečka červená, že bych mi flusnul do oka.
ale bohužel nešlo to. Takže jo, dvě zbraně a jdem na to, děcka. Tak jdem si to vyříkat jako gentlemani, jo? Hej, kličku. Oh, kde ty se tady vzal? Ježiš, já mám mušku, ty vole. Tak, já bych do sebe loupnul nějaký tabáček. Kokainový žvíkačky. Pěkně do očička, tam pleskla. Hej, já ho nějak nemůžu trefit, jdu o něco blíž. Jo, tak, a víš, viď, blbý. Tak, nabím, kryju se. Cápek na koni a tamhle další, jo. Počkej. Jako míří se mi nějak špatně, furt se... Já nemůžu trefit, dublíš. Cestou přebíjíme. Dobrý, dostalý. Kde seš? Dobrý. Tu jsi pro tebe, kamaráde. Mám tam sejdí. Tak, ještě bych si žvíknul nějakou... žvejku. Tak, a hele, já si do sebe loupnu i tohle, protože si myslím, že to bude se hodit. Nabíjej. Já nemám munici. What? Dobrý mám. Chcem se lék. Ha! Přeby. Nabijem. Tak jo, mám tady sejdí. To se nedělá, hoši. To se nedělá. Okay, ladies, let's get out of here. Jak se tam cuká na zemi. To ne a plivnutí do oka. Tuberculosis. I'll be dead soon. And you with me, Mr. Milton. You'll be dead, sure. But I'm gonna be just fine. Plivni na něj. Deal, Mr. Morgan. Should have taken it. I'm a fool, Mr. Milton. Not all you boys have quite so many scruples. Old Micah Bell. Micah? You mean Molly? Molly O'Shea? Sweated her a couple of times, never talked a word, had to let her go. Micah Bell. We picked him up when you boys came back from the Caribbean. He's been a good boy ever since. To si děláš srandu. Okay. Ten Majka. Majka, vole, tohle to musím tam držet, nebo Majka, já nevím. Oh, ty vole. Dobré. Díky. Horrible man. Hrozný klo. Now come on, both of you. Find the horses. We need to get the hell out of here. Holky, jděte.
Já vás budu krýt. Umřeli nebo ne? Jo, teď už umřeli. Jeď. Hele, klidně můžeš jet? Já si vemu tady. Budeš pojď, jo, jsem v cajku. Můžu střílet? Krásná práce. Jo, vidím. Drž, nabijím. To asi jsem trefil koně. Dobrý. Já tady tyhle ty záběry, ty jsou úplně peckózní. Jo, vidím. Nechápu, že jsem to trefil. Sakra. Wow. A musí mu jednou koně, tak snad nepoběží. Dobrý. Ještě jeden náboj, headku prosím. Yes. Zase nemám klobouk. Ej, život. Hele, vydrž, dám si žejky. Žvíkací tabáček. Nemůžu mít obě bouchačky. Ne, on si ji musí držet za bočky. Pohodě, za to ty nemůžeš. What happened to John? Where's John? Arthur. He. What? He got killed or he got captured. No. I'm really sorry. No! Abigail, I was on the train and I didn't see it. No! Listen. We got Jack. He's safe. Mrs. Adler will take you to him. But, John, I want you to know this. He loved you. He loved you and Jack, he did. He wasn't perfect, but he did. Now, you gotta go get that boy. Come on, get out of here. Arthur, what are you doing? I gotta go have a little chat. Přesně s tím hadem. Arthur, take this. I don't need it anymore. Who's that? There's a chest in them caves, in the back to the left, hidden under a wagon. Dutch's chest. It's all our money. I know John told you I knew where it was. Abigail Roberts. Always was a good thief. She was. Vždycky jsem byla dobrá zlodějka. Náš klobouk. The many miles we walk, the many things we learn,
building of a shrine, only just to burn. That's the way it is. Já jenom doufám, že na tady ten konec, na tuhle tu písničku není copyright. Protože pecková strašně k tomu sedí. I just wish you'd done it before you worked yourself into the grave. Really sorry for you, son. It's a hell of a thing. And all you can do now is decide the man you want to be for the time you have left. May the wind be at your back. Good fortune's at your head. Mám takový pocit, že se blížíme do konce. Já jsem tak napjatej, co se stane. Tak jo, jsme v táboře. Get them bags packed up quick, Miss Grimshaw. Come on, all of you. Well, we're doing our best. Hurry, we ain't got long. Hurry! We just got plenty of time, Micah. We all need to have a little chat. Black Lung, you're back. Hooray! On si to udělal svůj gang. I just saw Agent Milton, Dutch. Abigail shot him. She's okay. Not that you care too much about that. You rats. All of you. Seems old Micah was pretty close with Milton. What the hell are you talking about, cowpoke? You talked. That's a goddamn lie. Dutch. Dutch, think of the future. Milton told me. And you believe him, Black Lung? You believe him? It all makes sense now. No, it damn well doesn't. Oh. Dutch, think. Dutch? Be practical now. Dutch! John? The one here. Left me! Left me to die! My boy. I didn't have a choice. John, I didn't... You! I didn't have a choice. Left me! All of you, you pick your side now because this is over. All them years, Dutch, for this snake. Oh, be quiet, cowpoke. Be quiet. You live in the clouds. No, you be quiet, Mr. Bell. Ah, babča se přiklonila k nám. There's Pinkertons coming fast. To si děláš srandu. Who amongst you is with me? And who is betraying me? Well, I'm here. Think for yourself. He's lying.
Put your guns down! God damn it! Hej, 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 co se děje? A teď už zase jako jsme kámoši, jo? Nebo... Hele, já si možná vezmu tuhle tu hračku. Asi jsem trefil koně, nevadí. A ty vole, jak to bouchlo, tak maličko mi to rozhodilo mužku. Ty počkej, tady je chlápek. Do bříška, hezky. Nabijem, nabijem, nabijem. Dobrý. A sakra, to dostal kůň. Jo, jo, du, du, du. Okay, beru si bouchačky. Tak tady by někde měla být ta truhla, úplně někde vzadu. Tohle nevidím. Tady? Jo, tamhle vidím truhlu. Wow. Čekej, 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 je tady truhla. A to asi nebyla ona, tam toho bylo málo. Běžím, běžím, běžím. Tu nám v patách. A sakra, sakra, sakra. Au, trefil mě do paty. Ty vole, já jsem tam určitě tu truhlu mysnul, že jo? Já si myslím, že jo. Že tohle to nebyla ta truhla. Musím tam hodit dynamit. Abigail's safe. So's Jack. Where are they? It was Sadie. The Copperhead Land. Thank you, brother. Pohodě, kámo. I want you to not look back. Like I said. No tak jo. Jedu, jedu, jedu. A oh, počkej, potřebuji bouchačky. Mně přijde, že ty zbraně asi nemám v moc dobrým stavu, protože úplně dobře nestřílej. Hele, já nakrmím koně v mezičase. Sakra, tomu moc nedalo. Dobrý, asi stačí. Jo, jo, držím, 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 krok. A sakra. Dobré. Jo ne, jsi v poho. Ne. On je mrtvej. Come on, brother. Let's go. Give me a second. Come on.
Push, Arthur! Thank you. Arthur! Come on, Arthur. Yeah. Let's go. Well, what about the money? Abigail gave me the key. I head down there. I'm dead in 5 minutes. I got a family. That's more important. Maybe you're right, but... You want the money? You head down. I gotta go to my family. Pomoc Johnovi, vrátit se pro peníze. Hele, pomůžu Johnovi. Na prachy kašlu. Jako víš co, je důležitější. My máme tuberu, takže nám prachy jsou k ničemu, když máme zdraví v hajzlu, ale chci pomoct prostě Johnovi, protože má rodinu, že jo? A sakra další. Okay. Boj, kámo, jsem ti v patách. Jo. Odraž pro následovatele. Fajn. Počkej, oni jsou tamhle, jo? No, uděláme to asi jiným způsobem, já je nějak nemůžu trefit. Dobrý, ten se válí dolů. Bacha, jo ne, málo jsem tě trefil do ucha, ty vole. Fajn. Let's go, come on. All right, Arthur, come on, let's go. You go. Keep pushing, Arthur. No. No. I think I've pushed all I can. Come on. You go. We ain't got time for this. Not now. We ain't both gonna make it. Go. Now. I'll hold them off. It would mean a lot to me. Please. There ain't no more time for talk. Go. Arthur. Go to your family. Arthur! Get the hell out of here and be a goddamn man. You're my brother. I know. Johne, už vypadni, ty vole. Tak pojďte, hajzlové. Asi klepu všechny šmejdi. O sakra! Au. To má taky pěkný kolty. Moc pěkný kolty. Sakra, nech mě. Tak pojď, ty šmejde. Aha. Panáček trošku se vzteká. Ať ho ubijem, šmejda. Au. Jo.
Tak zaútoč. Nech mě bejt. Šmejde. Pěkně nosánek zlomenej. Pust mě. Ty vole. No. No je blbý, on má prostě víc sil, no. Tvoje máma prohrála. Au. A tak tohle to bolelo. To bolelo hodně. Nech mě bejt. Pěkně do kulí. Au. Oh, Black Lung. You ain't gonna reach that gun. You ain't. You lost. Mám to mačkat nebo držet? Si mačkat. Ještě kousek. It is over. Now. To si děláš srandu. It's over. Dutch. He's right. You know it, and I know it. He's sick. He's dying. He's talking crazy. Yeah, up there on the ridge. I gave you all I had. I did. Come on, Dutch. Let's go, buddy. We made it. We won. Come on. John made it. He's the only one. The rest of us. No. But I tried. In the end, I did. Come on. Let's go. We can make it. Come on, Dutch. Come on! Ah!
No ty krávo. O pár let později. That was close. Too close. We brought that trouble on ourselves. By we, you mean me. John? Me who went and shot him. Seemed like he deserved shooting. I'm sure he did. But I've been thinking, ain't it about time you stop being the man making them decisions? I'm trying. Are you? I think so. I gotta find someplace to lay low. Keep quiet. Maybe Dutch was right. Maybe we should've just gone to Tahiti. Is that it with you? Tahiti or killing? Come on, John. Please, try. Try what? We gotta live somewhere for more than just a few weeks. Okay. Let's see what we can find in Strawberry. What do you know about Strawberry? I know they like good, honest, hard-working men a whole lot more than angry killers. So make yourself good and honest. I am always honest. Maybe not always good. I'm always honest. My whole life I've been surrounded by fools with moral codes. Here's the moral code. Look out for folks. Stop trying to act like some hero in a book. What do you know about heroes and books? My reading's getting pretty good. Well, read different books then. The books is Jack's. And, well, maybe he's doing most of the reading. Jo, tak Arthur je mrtvej. It's on your mother, boy. Boy. Jako musím uznat, že z toho konce jsem byl docela na měko, ty vole, nečekal jsem to. Ale důležité je, že to vypadá, že John s rodinou se dostal pryč. Not so much anymore. I've been reading about knights. You know, to ono. Jako on si to zažil, tak nemusí o tom číst, že jo. And there's Sir Lancelot and the Lady Guinevere and a whole lot of others. Those names. I kind of like them. You know what? So do I. I bet that sign says strawberry, don't it? I got a good strawberry. Feeling about this place. Jsme tu? Been a long time. Jako jsem docela překvapený, že tady je tahle ta část vlastně za Johna a jeho rodinu, protože jsem myslel, že vlastně Arturem ta hra kompletně končí. Ale ne. OK, madam. I'm gonna go see what kind of good, honest work I can find. Grave digging or polishing some rich fella's boots or some such. Me too. See if me and the boy can find some laundry work or something. OK, nicméně, já to tady pro dnešek zapíchnu. Dál pokračovat nebudem. Tohle to byla hodně dlouhá epizoda, má to něco přes hodinu tři čtvrtě. Ale prostě tam se to udělo tolik, že jsem to nechtěl rozdělit na dvě epizody. A hlavně tohle to byla poslední epizoda, kde jsme se setkali s Arturem. Což za mě jako ten konec, ty vole, jestli tohle to byl dobrý konec, mám strach z toho, co by byl ten špatný, kdyby jsme měli špatnou repku. Nicméně, budu moc rád, pokud byste nahodili like, pokud se vám epizoda líbila, případně dali odběr, jestli ještě nemáte. A v příští epizodě budeme pokračovat tady za Johna a uvidíme, kam nás to dál dovede. Tak jo, mějte se fajn a čus!